Čus lidi, takže chci vám říct, jak je to teďka s kanálem. No. Takže nejprve film Naše těžké monster životy, jak jste slyšeli. Nejde to moc dobře. Scénář ještě nemám dopsaný a o hercích ani nemluvě. Pořád někdo odchází, někdo říká, že odstoupí, někdo říká, že ve filmu nebude, protože jsou tam nějaký jiný herci, s kterými moc nevycházejí. Jo. Pak taky to, jak se to jmenuje. Jo. Tajemství sestry z krovích. Tak asi to nebude moc. Asi ten seriál, já nevím, nikdo se mi ještě do cast listu nenabídl. Prostě nikdo ještě nenahrál svůj příspěvek, že by tam chtěl hrát. A ani nevím přesně, jak by jsem to měl zdabovat. No, jestli přes Audacity, no já nevím. Takže pak ten panelák, nebo ještě, jak se to jmenuje, teďka nevím. Jsou tam nějaký problémy, jako už jsem natočil první díl, jenomže ještě není zdabovaný. No, jsou tam hlavně problémy, že já tam mám mít víc než 8 smíků, nebo víc než, kolik tam může být, asi 6. No a chtěl jsem přidat nějaký simíky a omylem jsem přidal úplně jiný simíky. A teďka mi nejdou dát pryč, i když je jako to vymažu. No tak prostě je to nějak zmatlený matlanina. Jo, co dál? Můj blog. Nikdo se na můj blog nekouká, jenom moje kamarádka Estela. Na její blog se koukají skoro všichni. Pak vás chci ještě upozornit, že už mám i Ask FM. Tak se mě můžete na různé věci ptát. A to je, myslím, že všechno. No, jo, myslím, že všechno. Ahoj.